Bíšku. Na čo pak ty? Na čo pak, Lexi? Pusiny. Bibinko, chyť ju, je to lumpiček? Je to lumpiček? Lexi. Bibinko, tak jest tyle, ti nemůžu točit. Ty drsty? Ty drsty? Bibičku. Je Lexinka. Kde je Lexinka? Bibinko, kde pak je Lexinka? Jdi ho chytit. Je to lumpiček? Kde pak je? Tak tam máš, Lexinko. Kino. Bibinko, nedej se, Bibinko. Nikolko, nech si je hrát. Netáhej za ty chlupy. Ale tak. Nech je. Kam utíkala? Kde pak je Binuša? Kde tam je?